Milí přátelé, zdravím vás všechny v novém roce, který přinese mnoho změn a je na nás, abychom z malých potůčků dokázali vytvořit společný národní proud, který povede k tomu, že vládu nad naší zemí převezme do rukou náš český národ. Doporučuji všem, kteří zatím neviděli 4dílný pořad Souvislosti národního proudu, aby si vše postupně pustili a poslechli, protože jsou tam vysvětlena důležitá východiska pro naši další společnou práci. Naše země je totiž v rukách lidí, kterým vůbec nezáleží na obyvatelích České republiky. Nezáleží jim na našich dětech, nezáleží jim na budoucnosti. Naši krásnou zem zaprodali cizím mocnostem. Zaprodali skupinkám samozvaných elit, kterým záleží pouze na jejich prospěchu i za cenu likvidace celých národů. Aby se jim zotročení našeho národa povedlo, postupně zmanipulovali veřejné mínění obsazením médií a infiltrovali vzdělávací systém ideologií, která rozkládá duševní zdraví a integritu našich dětí. A všemu tomu slouží systém politických stran, který se lživě nazývá demokracií. Pokud lidé mají na výběr pouze mezi několika politickými stranami, které jsou všechny ovládány klanově korporátními skupinami, pak to není žádná demokracie. Náš stát je již 35 let řízen někým úplně jiným než lidmi, které bychom si mohli volit. Pokud chceme, aby náš národ svou vlastní zemi řídil, pak tento systém politických stran musíme změnit. A jediná síla, která se tomu může postavit, je náš národ jako celek. A to oni samozřejmě moc dobře ví. A proto se systematicky snaží oslabit a rozložit naše národní cítění. Prostřednictvím médií a vzdělávacího systému se nás snaží přesvědčit, že nejsme český národ, ale národ evropský, což je zcela prázdný pojem. Když se jim nepodařilo dovést k nám migranty z jihu, dovezli k nám migranty z východu, aby náš národ rozložili zevnitř a snaží se také rozebrat naše kořeny. Snaží se zmanipulovat naši historii tak, abychom se neměli o co opřít. Velmi systematicky se jim podařilo zadupat do země naši národní hrdost. Postupně nás přesvědčili o tom, že jsme národ proradný a udavačský. Přitom sami Němci věděli, že to vůbec není pravda. Ale právě pomocí propagandy se nás o tom snažili přesvědčit. Náš národ byl po staletí ovládán a decimován a přesto se mu až zázračně podařilo znovu probrat k životu. Jako národ jsme byli ochotní se postavit Německu, kterého se obávali země, které nás zradily. A vždy, když bylo potřeba vzít do rukou zbraně, prokázali jsme, že je náš národ statečný a naše vojenské schopnosti patřily ke světové špičce. Proto se jejich cílem také stala naše armáda a pomocí vstupu do NATO se jim podařilo ji zcela rozložit. Aby zadupali do země našeho národního ducha, snaží se i pošlapávat a rozebírat naši historii a naše kořeny. Otec naší vlasti, Karel IV., vytvořil z naší země skutečné srdce Evropy, a to nikoli ohněm a mečem, ale duchovností a vzdělaností. Karel IV. Byl hluboce duchovní člověk a budoval vše v souladu s božími zákony. A proto má náš národ tak důležité zázemí v nejkrásnějším městě na světě. A vládu nad naší zemí odvozoval nejen od svého přemyslovského předka svatého Václava, který při sobě nosil zlaté paládium země české od své babičky svaté Ludmily, ale hlavně přímo od samotného Krista. A to jsou kořeny našeho národa, které přináší našemu národu vláhu a život. Na skutečné duchovnosti opět postavíme a obnovíme ducha českého národa, protože všichni moc dobře víme, že bojovníky boží nelze zastavit. Úmysly nepřátel vašich Bůh zmaří a naučí vás konati spravedlnost a právo. Zjeví vám tajemství, naučí vás zkoumati spravedlivě i nezakryje muž chytrý špatnosti před obličejem vaším, protože duch moudrosti a rozumu Páně bude ve vás. To je jen několik slov, které Karel IV. Zanechal ve svém životopise pro budoucí pokolení. Náš národ opět probudíme do své plné síly, abychom si ve své zemi mohli opět vládnout sami. Znovu v sobě probudíme moudrost a statečnost a naši vzájemnou spoluprací probudíme opět k životu srdce Evropy, které bude inspirací pro celý svět.
Přeji vám všem, aby rok 2025 přinesl naději a sílu českému národu a abychom směřovali k tomu, abychom vzali vládu nad naší zemí do svých rukou. A každého 13. v měsíci od 18 hodin jste všichni zváni ke společným modlitbám za mír a český národ na Staroměstské náměstí k Mariánskému sloupu. Probuzení českého národa bude sice vyžadovat ještě hodně práce, ale síla modliteb naše společné úsilí dokáže znásobit. Přeji vám krásné a mírové dny, víru v český národ a těším se s vámi na další setkávání Národního proudu.